ahoj, dneska vyrážíme na trénink do Jihlavy, což je nějakých 220 km, jedeme za jedním profíkem. Pro mě je to mnoho let vzor v naturální kulturistice a je to velikánský motivátor. Jméno vám zatím prozrazovat nebudu, každopádně čeká nás dlouhá cesta, pojedeme přes 2 hodiny a já se tam Pepči, Pepčo, jak jsi se vyspal, jak se na dnešní cestu těšíš, jak se těšíš na dnešní trénink. Ty si ho sice moc náma neužiješ, protože budeš natáčet, no. Ale je, povídej. Tak já se těším, já ho moc neznám, tak se těším, až ho poznám. Mm-hmm. No. Dneska jsem se moc nevyspal, protože jsem měl docela krušnej týden. Se budu snažit, aby jsme si odvezli co nejvíc materiály, když už jedem takovouhle dálku. Máme natankováno a já to nebudu zdržovat rovnou. Jdeme na to. Jdeme na to. Tak diváci, my jsme se vystřídali, Pepča je za volantem. To je asi tady umřeme! První, co asi vidíte, řídí moje auto, možná jenom poslední, uvidíme. Každopádně na chvilku jsme se vystřídali na těch posledních pár 55 kiláčků, nebo kolik, viď? Tak nějak. Abych si trošku takhle odpočinul, za chvilku si dám nakopávač a pak jdeme na ten trénink. Už jsem tady zas. Tak dámy a pánové, už jsme přijeli do Jihlavy, teďka se blížíme k Top Fitku tady v Jihlavě, kde počkáme, než dorazí náš dnešní host. Jinak se na trénink moc těším, pojedeme kozy ruce, protože takhle mu to vychází, já se přizpůsobím, kozy mám zregenerovaný, ruce mám zregenerovaný, těším se, síly mám dost a jdeme na to! Lukáši Topinku, já tě zdravím, Lukáši, ještě jednou. Čau. Ahoj. Jak se těšíš na dnešní trénink? Normálka, normálka. Jako každý jiný. Co pojedeme, kozy? Prsa, ruce. Jo. Dobře. Takže nějaký 3 cviky na prsa, 2 na biceps, 2 na triceps. Tak jdeme na to.
užíváme. Mají tady krásný železo, to se mi líbí. Jsou prostě kovové činky, že jo? Nejsou z nějakých hnusných gumy. Prostě Arnoldovy činky.
jsme trošku spocený, tak to má být, ne?
tady na Arnoldovi, víš, koukneš nahoru. Pěkně. Je to hodně o té genetice, prostě někomu to roste, někomu to neroste, no. Má pravdu, souhlasím.
tady zas. Máme po tréninku. Kameramane, jaký to pro tebe bylo? Byl to zážitek, bylo to vlastně něco jiného. Užili a jsme pěknýho. Si to. Ty jsi si pak taky vlastně zatrénoval, že jo? Jo, jo. Když my jsme si to odjeli. My jsme šli ještě pro vás natáčet s Lukášem rozhovor, takže bude ještě samostatný video, kde Lukáš se vám víc představí. Pro mě zase super trénink, jsem nadšený, spokojený, splnil jsem si dalších ze svých snů dlouholetých, protože Lukáše Topinku sleduju řadu let, typu 6-7 let, vlastně od té doby, co jsem začal nějak sám cvičit, protože to byl hlavní člověk, který mě motivoval, inspiroval k tomu, aby jsem začal se sebou něco dělat a viděl jsem, že se to dá, když se chce. Takže jsem z toho mile, velice mile překvapený. Lukáš je vlastně naturální kulturista, vidíte, že i v naturální kulturistice se dají udělat velký výsledky. Samozřejmě je to hodně o té genetice, jak už Lukáš říkal. Tak, kam teďka jedem? Teď jedeme do bazénku. Konečně, jak se Míša těší? Těším se. Míša si taky trošku zatrénovala, ale tak spíš zatancovala, že jo, tam. Ano. Bolí nožičky? Bolí. Bolí, tak to je správný, že se tam něco děje. Diváci, doufám, že se vám dnešní video líbilo, já už vás nebudu dál zdržovat, už to bylo docela dlouhý, nebo doufám, že to bude dlouhý. A doufám, že se vám dnešní video opravdu líbilo, hoďte palec nahoru, napište nám do komentářů, jaký chcete příští video, jestli uděláme zase nějaký ask, nějaký otázky, odpovědi třeba. No a já, Pepča a Míša se třeba na vás těšíme zase příště, mějte se hezky, čau čau. Na vstady.